Neděle, pondělí, úterý, tak většinou slaví hody na podluží. Vše začíná v první sváteční den mší v kostele. Hody bývají zasvěcené nějakému svatému, ke kterému se váže ten svátek, ke komu konkrétně je to tady v Josefově? Tady v Josefově to dřív býval takhle, tenhle termín je starý asi tak 25 roku, tehdy se to přesunovalo z listopadu. To bylo na všechny svaté, protože tady ta kaple, co je, tak to je zasvěcený všetkým svatým, ale prostě to posunují na tento čas, aby to bylo co nejpěknější počasí. No. Tak jelikož to je u nás doma jako prostě na domácí půdě, tak to pro nás znamená samozřejmě moc, protože jako vlastně to naše akce my si vlastně organizujeme takto vesměs z obcí samozřejmě a je to pro nás taková prostě taky zážitek dobrý a prostě je to na domácí půdě, je to naše, no, tak si to musíme vážit. Odpolední průvod vyšel od kostela pro povolení hodů k panu starostovi. Pak se krojovaná družina přesunula pod zelené. Tak krojovaných je 23, máme 10 holek a 13 kluků. Děvčata, jaké jsou povinnosti josefovské stárky? Tak musíme zařídit sola, kombašličky a takové a zařídit, aby tady bylo uklezeno. Vlastně týden před hodama se jezdí na zelené a my taky ty mašličky a tak děláme tak týden 14 dní předem a jinak asi kroje se musí vytáhnout dřív, no, aby, nevím, měsíc třeba dopředu. Taneční parket patří ze začátku místní chase. Diváci pod zeleným, obzvláště pak starší ženy, pečlivě sledují, jak má který šohaj uvázané mašle a děvčatům, jak sedí kroj. To ostatně ke koloritu hodů také patří. Ty letošní doprovázela v Josefově dechová hudba Lanžhočanka. Kolem páté se pak začaly sjíždět krojovaní přespolní. Odkud jste sem přijeli? Odkud jste? Souvran. A jezdíte pravidelně, tak to pohode? Určitě. Kolik vás chodí v hovoranech na hody? No, těchto starších tak 70, jinak malé děti všichni, starší, ženatí. Z Velkých Bílovic. Kolik vás je? Je nás 8. Máte i holky sebou? Máme, ale holek je víc jak kluků. I na hody je holek víc jak kluků? Ano, ne, no jakože víc kluků než holek. Holky se k vám přidají tady pod zelenou. Jo, ano. Kolik vás chodí na hody v kroji? U nás v dědině? Tak kolem 60 párů. Mladí v Josefově chodí v kroji rádi. Většinou jsou totiž z rodin, kde se tato tradice dědí z generace na generaci. Byla jsem k tomu vedaná od malička a mamka ji vyrábí, takže ty krojové součásti jako kloboučky a i ty mašle mě třeba malovala, tak mám tomu docela kladný vztah. A já taky od malička. Všichni u nás vlastně chodili dřív v kroji, a takže to bylo jasné, že půjdu taky. Pro mě to znamená hodně ten folklor, no, folklor. Mám to prostě rád a ty lidi prostě poznávají si nové lidi, mám to rád, jako ta muzika k tomu, ty kroje, prostě poznávání nových krojů, je to strašně moc. Baví mě setkávat se s těmi lidmi, co vlastně v ten kroji taky chodí a prostě baví mě všechny ty maličkosti tam na tom, no. Tady to všelijaké vítání se sedmičkama, tancování a celkově ta atmosféra, co u toho vzniká, celkově taková ta pospolitost. A právě pospolitost, sváteční atmosféra, tanec a zpěv, to všechno ke slavnosti patří. V Josefově to vědí a svoje hody si tak dokážou naplno užít.